Káco, blahopřeju. Remíza k Generálce proti tak silnému týmu, jako je Fenerbahče, rozhodně úspěchem. Kor po tom výkonu. Fenerbahče se v druhé půli dostávalo na naší polovinu velmi sporadicky, takže s výkonem dneska spokojenost. Tak myslím, že spokojenost s nulou vzadu, že jsme vlastně Fener nepustili až nějak do nějaké velké šance. Myslím, že první poločas se hrála trošku silnější sestava z Feneru, ale taky jim ještě chybí hodně hráčů. Myslím i možná základní sestavy, takže první poločas, myslím, že ukázali, že jsou velmi silní na balónu, měli jsme s ním trošku problémy a jak si říkal, že druhý poločas jsme je potom zatlačili a měli jsme tam i gólové příležitosti, které myslím, že při troše štěstí jsme mohli vyhrát, ale asi ten bod zasloužený a spíš pro nás to byla dobrá Generálka a důležitější to bude potom za týden tady doma. Jak zvláštní pocit to pro tebe byl zahrát si proti dlouholetým kamarádům z Turecka? Tak strašně zvláštní, protože já jsem i před zápasem byl docela nervózní, to normálně moc nevívám. Je to zvláštní, když prostě 3 roky hrajete v zahraničním klubu, v takovém velkém klubu a Fenerbahče dostanete sem do Prahy. To se jen tak nikomu nepodaří a jsem samozřejmě rád, že přijali naši nabídku nebo že se to nějak domluvilo a pro mě super pocit, jak se pozdraví prostě s našimi fanouškama z Sparty, tak potom s fanoušky z Fenerbahče a super, na to nezapomenu stejně jako tenkrát, když jsme s nároďákem hráli v Turecku, takže pro mě tohle jsou zápasy, na které do životě nezapomenu. My jsme se před tímhle zápasem na oficiálním webu bavili o tom, jestli k kolegům trošičku naložíš v obraně. Já vím, že ty jsi tam svedl spoustu soubojů s Fernandem, tak jak tvrdý to bylo, protože on je obrovský. Je, tak já ho znám vlastně z tréninku a hrozně těžko. Myslím, že jednou vyhrál on, jednou já, pak to byla taková remíza, takže já ho znám. Je to strašně silný útočník, který samozřejmě, i když dneska zabíhal pořád za obranu, takhle jsem ho neviděl rád dlouho, ale hrozně silný na balonu, to šlo vidět. Snažili jsme se ho nějak eliminovat, myslím, že se nám to nějak dařilo a ještě trošku si myslím, že potřebujeme víc podržet ten balón, podobně jak to dělal Fener v první půli a ještě to vychytáme ten poslední týden a tak, aby jsme byli 100% připraveni na Bukurešť. Ty jsi zmínil, že to byla dobrá Generálka na to, co nás teď v těch následujících týdnech čeká, tak řekni mi, jak je Sparta připravená na sezónu 2016-2017? Tak doufejme, že dobře, nebo dobře, že výborně, protože dobře za 3, takže výborně a Je to prostě ošidný. Můžete, už jsem někdy říkal, že můžete vyhrát všechny zápasy v přípravě a pak ten první zápas prohrajete. Naopak, když se vám třeba nedaří až tak v přípravě, ale zase vyhrajete ten první, takže uvidíme. Budeme vědět po tom prvním zápase důležitým, který je příští týden, jestli ta příprava byla úspěšná nebo ne. Každopádně ještě jedna věc, tvůj návrat na Letnou, první zápas na tomhle stadionu, po té, co se zvrátil zpět do svého klubu, tak jak jsi to užil? Tak užil jsem si to moc, i strašně moc děkuju fanouškům vlastně za tu děkovačku potom po zápase, takže já jsem si tohle strašně moc užil a je pravda, že to byl vlastně teďka první zápas tady za Spartu, ale vraceli jsme se ten s národním týmem, takže ten stadion moc dobře znám a teď jsem opět tady a vracím se vlastně tady, kde jsem vlastně začínal potom s velkým fotbalem, jsme hráli Ligu mistrů, vyhráli tituly, takže doufujeme, že v tom budeme teďka pokračovat.